Vítejte v rezidenci Prague Towers v moderním projektu z roku 2011 v Praze ve čtvrti Stodůlky. Mé jméno je Daniel Ondrášek a dneska bych vám rád ukázal dle mého názoru nejen velmi krásný, ale zejména praktický byt pro rodinný život. Jako rodič vím, že čas je nesmírně vzácná komodita. A právě proto oceňuji, že v této lokalitě najdete všechno důležité v docházkové vzdálenosti. To znamená obchody, školy, školky nebo místa na sport. Jedná se o prostorný a světlý byt o celkové ploše 87 metrů čtverečních a k tomu dalších 5 metrů balkónu. Najdete tu 2 ložnice, velký obývací pokoj, nově zrekonstruovanou koupelnu a praktickou šatnu. Byt je díky netradičnímu půdorysu světlý, vzdušný a rozhodně nepůsobí jako tuctový panelák. Pár minut chůzí z bytu najdeme nádherné Prokopské údolí, které je ideální pro běhání, kolo nebo procházky s kočárkem. Pokud rádi jezdíte na kole, tak venku z Prahy jste raz 2 a nemusíte jezdit přes celé město, což vnímám taky jako super benefit. Dopravní dostupnost je dalším velkým plusem, na metro Lužiny je to pohodlnou chůzí 10 minut a do centra se dostanete bez přestupu. Autobusová zastávka je hned u domu a na letišti jste autem za 16 minut. Pekárna je přímo v domě a je otevřená i v neděli. Od čerstvého pečiva vás tak dělí jen jedna cesta výtahem. A v ceně je i parkovací stání v garáži a sklepní koje. Líbí se vám tento byt? Pokud ano, ozvěte se mi a já vám ho rád představím osobně. Budu se těšit na setkání.